Takže zdar, já ti to umluvím veda. Tohle bude takový speciál, jinakož jsem na týden na službách, takzvaně v uvozovkách, u Aleše Nedbala, který poskytují státu služby v zemědělství. A dneska tady je první den a já tady sedlám tuto krásnou soupravu manipulátor GCB 53860, tady už se vyklápí fůra. Takže bude to asi takový sestřih, nebo spíš video z každého dne, jelikož každý den. Dneska budu jezdit s Jizbem, zítra budu jezdit s Jubilírem, ve středu s Juholandem a uvidíme, jaký dny budu jezdit s čím zase. Takže to bude takový mix všeho, tak jsem si říkal, že by to pro vás mohlo být zajímavý udělat takovýhle mix, když každý video samostatný. Tak jdeme na to. Tak jo, tak ještě jednou tě zdravím u nového videa, který se bude skládat ze 7 dní. Nebo uvidíme, kolik dní celkově pojedu, budu jezdit. Dneska je teda den první, jak jsem zmínil. Já jsem na jámě, konkrétně s manipulátorem od značky GCB 53860, což v znění znamená 3,8 tuny nosnost a 6 metrů výsuv. Je to rok výroby 2022. Je to komplet už v letkách, je to ta nová generace, tento manipulátor. A to už jste si určitě na první pohled všimli, že to je úplně, jakože nebo ta kabina je jiná než ta původní verze, jaká byla. Takže pro mě jako nostalgická možnost si zajezdit s manipulátorem, s kterým jsem jezdil přes 3 roky. A s možností tady s větším, sice byť s menším o trošku. Tento má tuším 110 koní nebo 120 koní a můj měl kolem 150 koní. Takže ten výkon tam trošku je rozdíl. A i ta nosnost a i výsuv. Ale to nevadí. Jinak teď děláme siláže na Kačině. Já jsem na jámě s tímto manipulátem, pak tady je kolega s T7, 260 koní. Vzadu má zase pěchy a vepředu má radlici, s kterou mi tady hodně pomáhá, protože sám bych to tady neuhrnul. Hodně mi pomáhá rozrazit ty fůry, já to pak vyhrnu, dorovnáváme to pak společně, on to zároveň dusá, takže bez něj bych tady byl ztracený. Jezdí 4 odvozy, počínaje John Deere 7R, nový generace, co je za mnou, s Krampe Kyprem, s návěsem, s návěsem od značky Krampe Kypr. Konkrétně Krampe Kypr Big Body 750, pak tady jezdí 6M-ko s návěsem od značky Pronar. Dále tady máme Pumu 150, která jezdí s VTC písečnou. A jako poslední tady máme New Hollanda, starší generace, s návěsem taky Krampe Kypr. Řezačka na poli je klasi jako R950. Vozí to docela blízko, takže tady občas čekají, než to rozhrne, než se to ušlape, ať nejsou nějaký fofry. Jinak ještě jednou teda dělám mu agroslužby Nedbal. Takže tím, že Aleši děkuji, jsem tady mohl, že můžu u vás zajezdit, vyzkoušet a pomoct hlavně. A natočit si nějaký video na YouTube pro diváky, takže za to ti děkuju. Tak, už to máme docela strmý, už budeme končit jámu, respektive zítra asi přikrajeme. Takže bude se pouze, nebude se nikam protahovat, bude v podobném stylu, jako je tady ta vedle. Tak. Co je na první pohled patrné na tomto manipulátoru, je design vnitřní hlavně, kabiny, který je přepracovaný. Ať už vidíte tento display, LED display, kde máte veškeré informace, které potřebujete k provozu tomuto stroje. Držák na telefonu, velice důležitá věc a skvělá věc, co jsem rád, co jsem dali. Dále už tady nemáte žádný tlačítka, že nic nehledáte pod kabinou. Nic pod kabinou nehledáte, všechno máte po své pravici, na joysticku, všechno máte tady, všechno ovládání, všechny čudlíky
na světla, na vyklepávání lžíce, na odpružení lžíce a tak dále a tak dále. Tak to máte všechno tady. Ovládání klimatizace. Novinka je tady, že tady máte autoklimatizaci. Takže si zapnete auto a má to prakticky jako v autě, takže vám to vyrovná teplotu, jak potřebujete. Moc vlastně nastavíte teplotu a ono vám to nastaví a upraví rychlost ventilátoru. Což je super, to se mi líbí. Hlavně rádio s USBčkem, s USBčkem to je samozřejmě moc, ale Bluetooth, je to teda originál GCB rádio. Konečně, co tady je, tak tady jsou dvě zásuvky na zapalovač. Jedna, druhá je tady vzadu, na kterou mám teď napojenou RR-ní vysílačku, kterou jsem měl v GSBu ve svým, abych tady mohl se s kolegy domlouvat. Takže to je super věc. Dále tady to sklo není dělený, ale celiství. Tady se mi trošku nelíbí u tohle stínítko, který je jedno celství, nebo prostě jedno celý stínítko, není to jako dvě oddělený, jako u té mý verze, co jsem měl. Což mi přijde jako škoda, protože to musíte zatáhnout až do výkam, abyste měli aspoň půlku tady to vršku zakrytý tou černou, naprosto černou neprůhlednou. Což mi přijde jako velká škoda, protože tady jde pak hroznýho světla a hrozný teplo. A ten manipulátor, respektive ta klimatizace má problém tady pak uchladit. Jo? Ono obecně, tenhle ten problém je obecně u manipulátoru. Já teda naštěstí jsem u toho svýho takový problém neměl. Ale tady ten problém docela je a jeho cítím, jako, že to prostě teplo, tady není prostě nějaký chládek nebo to. Jo, třeba to může být tím, že tam třeba je málo chladící kapno, málo náplně v klimatizaci, jo. Je tam málo chladiva, je to možný. Takže takhle joystick, to je neklasika, ten se nemění, ten je furt stejný. Tady ta loketka, no tohle trošku upravený, jak jsem mu říkal. Jo, vyklápí to ještě jenom před jámu. My to následně táháme nahoru, šlapeme. Takže takhle to je. A vesměs, tohle mě potěšilo, že to má dloužený takhle furt, takhle vy. Už tady nevykukuje, ale krásně se takhle sklopí, což je super. Vzadu je spoustu uložního prostoru. Celkově ta kabina na mě působí tím, že je větší. Je prostornější, aspoň takhle mi to přijde. Velký plus je, jak jsem říkal, že tady už nemáte dole žádný tlačítka, takže to nikdy nehledáte tady, ale máte všechno pod ty své pravý ruce, což je dobrý. Na LED display máte veškeré informace, počínaje nádrží na močovinu, takže aktuálním stavem, kolik máte močoviny v nádrži. Dále máme na nádrž nafty, kolik máme momentálně půl nádrže a teplota vody. Tady vidíte, máme klimatizaci, úroveň, můžete tam chladivo takhle nastavovat kolečkem. Máme úroveň ventilátoru, máte až 7. stupeň, takže jich tady celkem dost. Tak, stlumím. Projedu, Aleši, já tady jen projedu. Máme krásný 7R 290, nejnovější generace. Takže s tou budeme taky zítra, s tou bychom měli zítra jezdit celý den. Máme tady hodiny, aktuální teplota venku. Tady máme otáčku, měr krásný, takový naanimovaný, kilometry. Tady další funkce, tady si můžete pozapínat. Máte tady úhel teleskopu a další informace. Takže tak, to vezmeme, já to musím vzít po kouskách, protože bych to nahoru nevytáhl. Tak kukuřice je poněkud suší trošku. Je to, takže to je trošku, jak teda fůra, protože některé části pojezou třeba suší a pak přivezou třeba něco mokřiš, tak se to aspoň hezky namíchá. Takový postav, takže to je super. Tak, kontrolní otázka, soudruzi. Co je tamhle za stroj? Já vám to přiblížím.
co tam je za stroj, jo? A kdo odpoví dobře, tak dostane ode mě nějaký dárek, jo? Když ho zastavte, podívejte se. Tady máme M-ko, 6M, 155 koní. Tak. No. Hodně jsem se potkával s komentářema u vlogu, že třeba jakože vyšel vlog, ale vyšel další týdnu potom, nebo vyšly videa, nemají vycházet videa a už jsem myslel, že si s natáčím skončil, nebo jste z YouTube, už jsem myslel, že už nenatáčí takovéhle věci. Já natáčím furt, jen to prostě nevydávám hned. A nebo prostě dávám se stříhané vlogy, jo. Takže rozhodně nekončím. Mám v úzovkách rozhodný dost zajímavých mašin. A mi natočím do zajímavých strojů. Takže se přes zimu máte určitě na to těšit. Jo. Tady dále ještě můžete mít ovládací kolečko na ten displej, že žádné informace o stroji, aktuální napětí akumulátoru, teplota chladicí kapaliny, teplota převodového oleje, otáčky motoru za minutu. A tady máte teplota nasání vzduchu do motoru, okamžitá spotřeba paliva a tlak v brzdách. Takže tady máte všechny důležité informace. Můžete tam, máte tady diagnostiku, máte nastavení stroje a další věci, které využijete. Jo, to LED osvícení, nebo komplet LED osvícení, to se mi líbí, to je super. To je paráda prostě, jo, ty LED osvícení, to je paráda, jo. Tak, já si dám zpátky. Tak. Jo, někdy toho musím dáhnout na jedničku, abych ho netrápil. Prostě, bohužel jede to 4 km hodně do kopce, takže už je to na takovýho pracka hodně. Spíš by to chtělo většího nebo nějaký kloubáček, ale takový malý pátor se určitě nestratí v žádném podniku, ať už na nakládání obilí, nějakých prášků nebo balíků a dalších komodit. Takže už je to využijete i nakládání hnoje třeba na pevný zemi, respektive na asfaltu, na betoně, tak úplně v pohodě, samozřejmě do chlívu nebo do chlívu či do kravínu. Určitě taky lze využití, jo, takže takový manipulátor se určitě nestratí v žádném podniku či farmě. Jo. My jsme měli dva manipulátory a stejně to bylo málo. Jo. Využívali jsme to na mnoho věcí. Tady, co se mi líbí, jak jsou tady ty zrcátka na pravé straně. Ty jsou jakože super, člověk pomalu ani nemusí koukat za sebe, když vidí, v finále vidí za sebe, hodně za sebe. Vedle sebe ten je hodně super, ten fakt vidíte dost vedle sebe, což se mi hrozně líbí. Tady s tím trošku bojuju, s tímhle tím, protože je to prostě nezvyk, no. Ještě koukám, tam mám ten, ještě tam je ten stěráč, takže s tím trošku bojuju. A mohl by trošku obecně, ty manipulátory by měly nějak skrz tu klimatizaci, prostě to nějak, nevím jak, ale prostě to nějak vylepší, protože ten problém s tou klimatizací je ve finále všude, jako, nebo v těch manipulátorech obecně. Nebo mi napište do komentářů vaši zkušenost, jak jste na tom vy, s tímhletím. Já třeba extra problém neměl, občas teda jo, v tom svém manipulátoru, ale jinak tam ten problém extra nebyl, jakože třeba tady jako jo. Takže mi určitě dejte vy do komentářů. Stáhne dolů, aby jsme to hezky srovnali. Kolega to hezky ušlape a bude to tak super. Nějakou kameru bych tady ještě ocenil, kdyby to na tom displeji šlo, tak při tom couvání, kdyby byla vzadu nějaká kamera a na tom displeji by se to přeplo, to by bylo super. To by bylo fakt boží, kdyby měl nahoře na střeše kameru a při couvání by se to přeplo, to by bylo boží, to by bylo fakt super. To bych hodně ocenil, protože když máte zvednutý rameno a couváte, prostě přesto nevidíte nic, jo. A ta kamera by byla řešení, třeba je to ve výbavě, třeba, nevím. Možný to je, že to je ve výbavě.
konečně ty světla jsou světla vejš. U toho, u té mý verze byly hrozně nízko blatníku, což se mi moc nelíbilo. Jinak je to o trošku kratší než ten můj, tady vidíš, že ten zadek takový uřízlej za tou kabinou hned. U mě to pokračovalo ještě hodně dost dozadu. Tak bylo to tím, že to byl taky větší manipulátor, takže to byla první věc, proč to tak je. A řešil bych tady nějaký zatmavení v oken asi v těch manipulátorech, já jsem to někdy chtěl na svým. Ale pak už jsem prostě, pak už jsem odešel z toho podniku, takže jsem to už k tomu nedošlo. Ale chtěl jsem to i na svém, jo. Chtěl jsem to i na svém udělat minimálně takhle, nebo prostě tohle tu celou část nějakou zatmavit. Tohle třeba celý, aby to prostě tam nemělo tendenci to sluníčko pronikat. Ale už jsem se k tomu nedostal. Pokud tady ještě někdo s manipulátorem, kdo jezdí, jak mi třeba napíšte vaše zkušenosti s manipulátorama. Já už jako dlouho se nejezdím s manipulátorem, až to se dneška po dlouhý době, tak jsem to nezapomněl snad. Kluci říkali, že je dobrý, tak snad to bude fajn. Tak snad to bude dobrý. Ale tady jsou trošku jiný fofry než u nás. Když u nás, no, hlavně tady hlavně je super, že tady máte širokou jámu, kde tu fůru může prostě roztáhnout a nemáte ji prostě na jednom kousku, jo. Takže si vyberete hezky po částech, což bylo u těch našich úzkých jam problém, no. To byl problém u těch našich úzkých jam, no. Ber ho. Jo, tady bych chtěl asi 300 koníků k tomu, protože na nějaký větší traktor, protože on nemůže ty válidy zvedne, tak když je nahoru, tak ho to prý převažuje dozadu. Takže to bych chtěl nějaký vály, takhle nějaký 300 koní traktorek nějaký, aby ho to hezky zatížilo a jel jak pán, jo. Tak, já se taky podřadím. Pokouším se to táhat co nejvíc nahoru, děláme to do takového oblouku. Takový čepičky, dá se říct, aby stejkala voda krásně pryč, aby tam nebyla, aby tam nezůstala voda na té plachtě, co přikraje. Takže tak. Tak. Jak je to krásný takto. Pěkný to je, pěkný to je. Máme čelovu. Tak. No, můžeme jet. Ne. Tak já vás vítám u další části videa z týdne na službáku Aleše Nedbala. Dneska máme druhý den a máme tady tuto krásnou soupravu, počínaje traktorem John Deere 7R, výkon 290 koní. A máme za sebou dvouosý návěs od značky Kramp Equipper 750. Máme ho na měchách, mám tady spolujezdce svýho, to je potřeba. Takže máme druhý den, tady už je odpoledne. A teď jsme začali obsíkat další pole. A zrovna jsem chytil obsek, takže paráda, krásný vyleštěný okna jsem měl, už nebudou vyleštěný. A není to tak hrozný neštěstí, budu muset couvat. Obsekávání a prosekávání nemá nikdo rád. Couvá, můžeš. Tak. Jinak Jaguar, myslím, to je 950 Jaguar, 8 řádek. Tady je ta malinká kukuřice, ale tam byla pěkná kukuřice, tam byla povedená teda. Tak, šup.
si dal pozor, abych to nenapal do závaží. Má teda vyprostřed gumu, ale já jedu takhle na bok, aby to viděl víc, aby mě víc viděl. Takže... Takže včera jsem jezdil s manipulátorem, dneska tam jezdí, jsme vystřídali, zítra by mě jezdí Aleš, manipulátor, mě vystačí novou jámu. Vodou větší než je tady, kam by se mělo vyjít 15 000 tun kukuřice. Takže to bude... Tam už se vyjde, hlavně to je hrozně široká jáma, takže i několik fur vedle se může dát, takže to se bude krásně rozhrnovat, šlapat, že to pojede. Teď jsme občas trošku eliminovaný, to jámo, že je uší. A někdo mi volá. Kdo? Pane Adamčík, máte smůlu, teď natáčím. Teď ne. Jinak jsme v okolí Kačiny, krásného zámku. Když si ukážeme, až pojedeme kolem, jak se ukážeme. Když jsme kolem je, máme hezký panorama na něj. Dneska jsme 4 odvozy, dneska nejezdí 6M, ale je tady to místo toho T7 Blue Power, nebo spíš tady 6 Blue Power s dvou osou Megou. Tady jezdíme 4 a občas se to jako stíhá akorát, takže úplně v pohodě. Občas se zastavíme na té jámě, ale tak lepší to nechat trošku udusat, aby to bylo hezky udusaný, než to tam nahrkat na tu jámu a pak to bude to, nebude to ušlapané, tak. Ale provoz tady teda je, ten tady vyjet někde, to je jako celá jako sranda někde vyjet. No předtím jsme vyjížděli takového nájezdu, kde nebylo vůbec vidět, což je prvé člověk vytáhl čumák, ale jak tam je skrýt, ale to no kurník. Tady letiště kousek od nás. Vojenské letiště Čáslav, teď tady nad náma letí nějaké velké letadlo, pěkné. Ho? Velké to jest. A jedem. Povedem ti 6,5, tak nějak. Ti 6, 6,5, 7. Nějak jezdíme. Tak ještě si budeme k nápravu. Už máme řezačku vedle sebe konečně. Dajte víc, ještě víc napíčeš, máš závadí ve předu, ty vole. Jenže tady aspoň vidíš. Ne, jak tam, jsme vůbec neviděli, že jo? Tady jsou, vole, stromy vypíčený doleva, že jo? A říkám, potřeba nosit motorovku s tebou. Tak, si jdeme na pole. To je poloprázdný. Není jeď. Aleši, aspoň mu nekecej, kurník. Aleši, už se školíš, abys mohl na týře za sebe jít? Ne, dělej, prosím tě. Prosím tě, Aleši, v klidu. Tyjo, průsek se obešel bez země, to se divím. Jak už mám jediný... Jak jsem to říkal, já jsem tě neslyšel, když mě to říká, to telefonoval. Ty, co mám tak cítím, prosím tě. To ani necítíš, víš, na tom kocouru. Jede to líp, viď? Tak, 5:30, já si myslím, že každý ještě fůru a budeme končit. Ale už bude na řezetce. No však, ať všichni vidí, jak se učíš, jak za mladá se učíš. Co se za mladá naučíš ve stáří, jako když najdeš, Aleši? To pak budeš mít jak rýzdu na kole, to se nezapomíná. Co jo, okej. Okay.
Aleš je první Ari. Aleš je první Ari při sklizni. Jsme si k tomu poslechnout pořádnou hudbu. Já vás vítám u třetího dne, kdy jsem na službách u pana Nedbala. Dneska jsem opět zasedl do manipulátoru, protože už se finalizuje se jáma, tato první. Včera jsem to moc natočil, takže včera jsem jezdil s Johnny Red 7 Aircam a zase tolik jsem toho nenatočil. Tak uvidíme, kolik tam z toho bude, z toho videa. Tady se mnou je T7, 260, vepředu má schrnovací radlici a vzadu má pěchy. Takže mi tady furt pomáhá nějak vytáhávat nahoru. Teď už tady spíš, teď jsme to ještě tahali úplně dozadu, vyrovnávali jsme to, tu jámu. A teď už to taháme jenom na tady ten přední, ten kšilt, takzvaný nebo ten sjezd, ten nájezd. Takže už chybí asi 4 nebo 5 fůr na tom poli, tak se teď snažíme budeme snažit tady ten nájezd trošku zaplnit, ale už je hodně ostrý, takže musím to vytahávat nahoru po kouskách. A tady ty stíhačky, jako jsme nedaleko letiště Čásla vojenského. Takže tady chybí ještě něco málo, vytáhají na tu jámu a bude se přesouvat na velkou jámu, kde se vejde hodně kukuřice, když to řeknu takhle. Jo. Potřebuji vyrovnat, tady máme jako dělík, tak to hodím se takhle. Jinak má manipulátor 538-60, takový kocourek, ale navzdory tomu, že to takový pracek, tak to docela dává. Nemůže ho člověk brát úplně na plnou lžíci třeba do té hromady a takhle třeba na půl a ono to pak jede dobře, tak je to dobrý. Naštěstí to jde. Pak až bude ta nová jáma, tak to bude úplná pohoda, protože to je taková velká jak tyhle dvě dohromady. Takže to půjde dobře. Že tam bude dlouho trvat, než tam něco navozí. Jakož tam má přijít asi 17 000 tun kukuřice. Takže to bude jako masakr. To bude pěkný. Já už tam koukám, tak ono vypadá ještě ty půry, že budou. No, tak uvidíme, tak já tady už tady budu tady dole a pomalu a... No, asi jo. Tak vypadá to, že už by se mohlo jít do finále na tom polu. Tím pádem tady ta jáma půjde taky do finále. Takže my už to budeme tady tahat takhle dole jenom. Zarovnat to, aby to bylo srovnalý. Pak teda ještě budeme ubírat ty kraje, jelikož tady je odtokový kanál na dešťovou vodu. Takže po tento musíme uhrnout. Takže to by taky mohlo být v klidu, to bude dobrý. Se vytahá se nahoru. Ta zbylá kukuřice, potom žlábek. A půjde na oběd a odpoledne to asi přikrém. Takže to přikrajeme a budeme pokračovat zítra, jelikož ještě oni opravují jámu, že tam mají ještě nějakou práci to dodělat, takže dneska pojedeme, tady to doděláme a ono ještě než to přikrajeme tu jámu velkou, tak to chvilku potrvá. Takže tak. No, jinak doufám, že se vám bude ten díl líbit, uvidím ještě, jak dopadnou zbylý dny. A nejspíš to asi vyjde až na Vánoce. Nějaký... Bude to bude jako z tý díl Farlogu, uvidíme. Když z tý díl Farlogu bych asi si představoval trošku ještě víc special než toto. Takže... Jsem zvědavý, kdy to vydáme. Všichni napište do komentářů, jak se vám toto video líbí, že mě zajímá váš názor a jestli má cenu do budoucna dělat takhle, když někde budu jezdit třeba, tak spíš jen takový souhrn. Bohužel
s dronem nelítám, nejsem moc, že jakož na to není moc čas. Takže bohužel nelítám ani nějaký externí fotky nebo tohle. Na té hámě na to není čas, protože tady to je odvoz za odvozem. Takže tady na to už vůbec není čas. Tak, s krnem trošku srovnáme. Šup, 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 tak. I nám odváží pneumatiky. Budeme na to dávat dvě plachty, jednu tu strečovku, takovou tu průhlednou a pak normálně klasika černobílou. Martin, ty ještě pojedeš na pole? Ne, tam je jenom soustředí. To už asi povede i Láďa, myslím, že ani Fata ne. Já jsem si ještě říkal, natočím vlog, jak bude chvilka, no. Ještě jsem začal točit, to vyhledali. Na první pravý straně, kde se to jezdá jako toho mým, Mango, co myslíš, no? Jo, tam dáme ještě tu fůru. Tak to ještě tady Martine vyklop na tu pravou stranu, já ti tady ještě trošku odhrnu. U těch panelů jsem myslel, ne? Jo. Jo, tam tady nahrnu tohle furu, co tady bude a... Tak, krásný, krásná Pumanová, ale... Má krásnou kotník. Návěs VTC písečná. Jaký používáte u vás návěsy? V podniku, nebo na farmě, nebo na službách, mi napište klidně do komentářů. Jaký používáte vy návěsy, jaký preferujete a popřípadě jaká je spokojenost. I netbalovi podle mě budou pomalu přecházet na krampe, jelikož s tím jsou hrozně spokojený, ať už se stabilitou s konstrukcí rámu a celkově ty koncepce toho krampe, jakož to je fakt, jako, fakt povedený návěs dělá. No. Takže těch se myslím budu držet a tak no. Tak. Stojí jako na vezem. Určitě se najde někdo zkušenější na manipulátoru v komentáři než já, takže určitě pokud dělám něco blbě, jak to klidně napište. Nebo jak to děláte, jestli to děláte jinak, nebo takto. Předpokládám, že u většiny budou jezdit klobový nakladače na jámě, jakož to prostě je na to líp stavěný než ty manipulátory. A zase třeba ta 5-4-2 bys tady s tím jako jinak zase hrála. To zase asi jo. Souhlasím. Tak. Ty finalizační práce už jaký se člověk musí hrát, aby to i hezky vypadalo, aby to bylo nějak rovný, aby když se pak přikryje plachta, tak aby tam pak nevznikly zbytečně nějaký prohlubí, když tak řeknu, a zbytečně nestála voda. Což jako nechce nikdo, že aby nastala voda. Takže to tady jako hezky. Pokusím se pak srovnat ještě. Tak. Jako jo, jede to pomalejc, ale práci to dělá, no. Tak.
roztáhem. Tak. No, to jsou trošku větší jámy než u nás v okroulice, no, takovýhle tam byly dvě. Takovýhle, no. Tady ta jedna, u nás to byly dvě. To už taky, už to je taky doba kurník. A jo, no, co bylo, bylo, no. Ale jsem rád, že jste zůstali u těch videí, mnoho z vás. Nebo jste mi aspoň psali, že jste u toho zůstali do teďka i. Vím, že už to nemá takovou tu atmosféru. Že to bylo takový jakože vyprávění, nebo takový spíš takový příběh. Uvozovka, když to řeknu. Což jako hodně taky jako dělá v takových videích, že to má takový příběh. Teď dělám taky ty videa spíš jako nárazový vlogy. Ale zase si myslím, že je docela zajímavý souprav. Takže snad se vám to bude líbit. A kdo ví, no, kde budu za rok? Co bude za rok, jestli budu jezdit třeba, jestli budu furt fotit. Já se říkám, před rokem a půl jsem ještě nevěděl, že vůbec budu dělat nějakou práci, kterou dělám, jo. Takže to je jako jaký masakr takový, no. Jako je to hustý, no. Takový žlávek ještě, tady to musíme ještě vyrovnat potom fůrou, to dáme do prostředka fůru. To se vyrovná. Tak. Šup. To tady hodíme. Rozhrám. Tak. Stáhneme si trošku ty kraje. Stáhneme si trošku ty kraje a to tady může vyklopit. Tendenci se mu to nějak... Před posledním kurvenzu pak ještě přijede s klukou hrampáče, jo? Hele, dej to tady prosím do prostředka, jo? Plinku! Říkám, dej to do prostředka. No, tak jo. To vysypu, v podstatě musí to stavím a potem zbytek tam pak naladíš a to odvezu do toho plinku, ne? O, uvidíme, jak to půjde a když tak tam dají, naházíme všechno nahoru, uvidíme, jak to půjde. Ale přesně víš, tak jim přijde srát. Počkej, já ti to odhrnu. Takže já tě zdravím, už čtvrtýho dne na službách, co jsem. Dneska už jsme na nový jámě od rána, takže teď už se naváží na novou jámu, na tuhle velkou, vedle ještě druhá velká. Dneska jsem ještě opět na manipulátoru, už není kdo by na něj šel, tak jsem se toho zhostil. Možná si pak ještě na chvilku vyzkoušet tady toho New Hollanda s těma pěchama. Tady chlapče dva přiváží kukuřici, jezdí, dneska jich jezdí pět, že plná linka dneska jezdí. Bohužel tam je
malá kukuřice, takže to jde pomalej než je normálně nějaký porost. A uvidíme, jak zajedlo se napíjí tato jáma, no. Je velká, voda tady je hodně široká a dlouhá, ale má nízký panely, ale tady se pojede i ještě nad panely, takže se tady vyjde hodně materiálu. A hlavně tady dobrý pro ten manipulátor, i když je slabý, tak ty jámy jsou z kopce, takže já tady víceméně jezdím po rovině. Takže já to tady vyhrnu. Takže ani traktor s tím s přední ležící nemusí nic nahrnovat. Ten jen čistě šlape. Takže ten ty nemusí vůbec s tou orlicí pracovat. Maximálně to třeba trošku urovná, když šlape třeba kraje, když jde kraj, tak tam, když tam je víc hmoty, tak to trošku stáhne, strhne to. Ale jinak ne. Včera jsme po obědě mu přikryli. Já jsem tam navážel jsem tam gumy. A dneska jsme začali tuhle jámu. Včera jsme se ještě připravili mašiny, natankovali všechno, aby jsme ráno nezdržovali, mohli jet. Takže jsme hned ráno vyrazili. Pak jsme si dali hezký oběd. A teď jedeme 4 na 3. Takže zítra bych měl jezdit s tou Pumou, s tou 150, je to v powershiftu. Má to za sebou návěs VTC písečná. Tak uvidíme, vyzkoušíme aspoň. Aspoň to nebude furt z manipulátoru, bude takové zajímavější. No? Což je dobře, že ano. Trošku to tady ještě stáhne. Trošku to srovnáme. Jinak se mi jako tady ten interiér u toho manipulátoru hrozně líbí, no. Jako mě se přijde, myslím, že s tím jezdí. Jen mi přijde ten plast možná takový trošku laciný, no. Když už si kupujete takový drahý stroj, tak už mi ten plast mi přijde takový laciný, no. Ale tak je to možná podle výbavy, nevím, tohle je výbava, klasická výbava. To třeba není Agri Plus nebo Agri Pro. Nebo Agri Super. Takže třeba v tamtěch by to mohlo třeba být lepší, no. Šup, tak. Srovnáme to tady. Ale jo, takhle jak je ten malý manipulátor, tak jako dobrý. Jak se to chytne takhle na tom, na asfaltu hezky, tak to jede krásně a hlavně tady neschrnu do takového kopce. Jo. Bude takovýho, spíš do takového svahu tady nedělám. Takže tohle je dobrý. Čapnu hromadu. Nebo teda kousek té hromady a frčím, jo. Takže stejně to je rychlejší a líp se to udusá. No, jelikož teď je 1. září dneska, ale tohle video se už někde až v prosinci, tak asi nemá cenu říkat, že už jsou objednaný nový vonný stromečky. Je objednán nějaký určitý počet kusů a že si bude možnost nějaký koupit, protože v tu dobu, co to vyjde, tak asi už si myslím, že buď budou v prodeji, anebo už budou vyprodaný. Jedno z toho. Ale uvidíte, no, jestli budou vyprodaný nebo ne. Jinak tady jsem až do neděle, tak jsem rád, jestli můžu také zajezdit s technikou a trošku vypnu hlavu od toho, co dělám teď celý rok. To je taková příjemná změna. Tak. Příjemná změna zase.
člověk nemusí tolik, nechci říct přemýšlet, ale má ty na starosti jen toto, co má před sebou a prostě teď tuhle chvilku a je to dobrý. Ale jo, asi jsem to nezapomněl s tím manipulátorem ještě jezdit, asi ještě ne, je to dobrý ještě. Snad budu spokojený, jak to je rozhrnu. Neříkám, že to je nějaká něco extra, ale... Hlavně mějte namazanou dekalamitku vždycky. Vždycky mějte po ruce dekalamitku. Nikdy nevíte, kdy se vám bude hodit. Chlapci ze skupiny ví. Tímto zdravím skupinu. Ahoj. No, to jsem klidně poťvík toho vysypat. To jsi doprostředka? Jo, můžeš. To je perfektní vysílačku na svoji erární prezidentku, magnetickou vysílač, teda magnetickou anténu a jede tady drak. Žádná věda s tím. Tady máme 7, s kterým jsem jezdil, ještě jsem mu říkal, že si s tím si ještě chci svíst, protože jsem vám toho včera natočil málo, no teda spíš to je předevčírem. Viď Aleši. Aleš se soustředí. Že jo, Aleši? Tak se. Říkám, že mi to zase ještě nějaký den počíš. Pojď se. Já jsem věděl, že na tebe je spolech. Výborně, děkuji. Vyhrneme to. Tak ještě přijel další odvoz, tak on tady vyklopil všechno, tak to nahrneme nahoru. Tady pak, až budeme u panelu, tak tam musíme kousek nechat, aby to nebylo zároveň s panelem bonát, aby tam pak šla hezky položit plachta a pneumatiky. Takže to si pak musím pohlídat. A na to ještě chvilku času dost. Teď se bude postupně natahovat dozadu, aby to bylo širší, aby nebyl takovej svah, abych to netáhl do krpálu zbytečného. Takže pohoda. Táhnem nahoru, teď to jde krásně, jo. Teď ten výkon i stačí. Ale když by to byl nějaký krpál nebo to, nebo jak fakt jako žít do nějakého ostrého úhlu, tak by to byl problém. No. A takhle to je by. Takhle to je dobré. Jinak uvidíme, ještě bych měl jezdit na farmě Pavlík, jako jsem jezdil minule. Ale uvidíme, jak mi to vyjde s dovolenou, protože ještě poletím do Paříže skrz spolupráci a na to si musím vzít dovolenou, takže
ještě uvidím. No, víkendy mám jako víceméně volný. Ještě mám nějaký dvě svatby. Takže pak to, no, pak to uvidím, jestli příští rok vůbec budu dělat svatby. Přemýšlím, že to omezím. Protože mi to kolikrát třeba jakože brání v tom něco dělat na YouTube, nebo tak nějaký content. Ale prostě uvidíme to, no, uvidíme, co přinese další rok, no. Umezuje mi to v dosvědcech, neříkám, že to, jakože to, ale mám úvahu, jakože se, že na ty svatby se, jakože je omezím, tak, no. Ne, že přestanu, ale že asi omezím o dost. Nějaká hmota tady je, no. Tak se to hlavně dělá ty probioplinku, takže řezanka je nějakých 5 až 8 mm. Takže. Nebo takhle, nebo nevím přesný číslo, možná bych kecal, ale je to o mnohem víc drobnější než pro dobytek. Tohle je speciálně dělaný pro bioplinku.